Ahoj lidi, my vám ukážeme ten cool server. Už jsem vám dával pozvánku na YouTube, ale teď bude procházka po městě. A k tomu mi bude pomáhat i můj kámoš Tomom 526. Čau. Tak, jako první je tamhle arena, tam půjdem později. Tamhle je enchant místnost, kam bouchám sekerou. Tady je třeba loď. A co je tady to za toho panáčka? Nějaký asasin. Asi jo. Tamhle to je nějaká restaurace, docela. Tady je, nevím, nějaká hala nebo no, něco takového. Jo. To udělal určitě nějaký builder. No a tamhle je moře, my už máme dům a prostě, kdybyste se na tenhle server tak jo. A kdybyste na tenhle server se připojili a viděli tu Kakadu 123 nebo Tomon 526, klidně pište. Co chcete. A tady to je Titanic. Obrovská, ale jsou tu, tady jsou ty pokoje, ne? Tady se dá, když řekneš majitelovi ubydlet, ne? Jo, dá. A jsou tu i sprchy, podívej, koukej, tady máš sprchu. Kde? Koukej. A jo, hustý. Oh, shit. Jsi se koupal v kalhotech, jo? No teda. Dobrý. Tak jo. Tak tam jdi první. Stůj tam u toho bazénu a já budu skákat, jo? Jasně. Tak skoč. Hezký jump. Škoda, že jenom můžeš po hlavě, to by bylo trochu lepší, šípka. No, k tomu je jeden náš mod smart moving. Ne, ale lidi, kdybyste se sem připojili a chtěli byste nějaký doly, tak já vím cestu úplně přesně k dolům, je to kousek od spawnu, je tam díra, dostanete se tam úplně v pohodě. A kdybyste nás tu viděli, tak pište, nebo jen mě, Tomonovi to prozradím někdy jindy. Tak zatím čau.